Tak přátelé, tak jsme se konečně dokolpítali v bráně místní zoo ve Spiši a půjdeme se teda podívat dovnitř. Jdeme na to. Tady je ceník vstupný a Verunka kupuje lístek. A jako první tady je lama. Přestupem ve vodí umělý slon. Mama, guck mal. To mohla chytit. Opička to taky chytá. Ale ta to chytne.
Takže se podíváme do obrovní pozu. Má ta leguána zeleného. Taky malikatej hrejmok a nádhera. Tak chlapče, ještě ode mě, na. 5 rublí. Ano, je to dobré. Mňam, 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 mňam.
No ne, abys mi zblázil kameru, ty. Somáry. No, jsi somáry, viď? Tady je. Slovensky je to ťava, ale u nás to je velbloud. Ona má ráda mě už. Ahoj. No jo, ona jde ke mně. Tak ale musíme jít, ahoj. Papa. Tak přátelé a kamarádi, toto je z prohlídky Spišského zoo vše. Pokud se vám to líbilo, dejte like a můžete i dát kliknout na tlačítko odebírat. Uděláte nám tím radost a my budeme pokračovat v této bohulibé činnosti, abyste taky viděli kraje Česka a i dokonce zahraničí, blízkého Slovenska. Tak, ze Spišské Nové Vsi vám přejeme pěkný zbytek dne a při dalším videu na viděnou a naslyšenou. Ahoj!